Stále trváte na tom, že chcete dostat trest smrti? Když mě popraví, můj čin bude mít větší cenu. Vážení, prosím, abyste přijali tento list jako dokument. Po 13 let vyrůstám v pořádech takzvané dobré rodiny. Jsem byta a týrána. Oběť dospělých a hračka školních dětí. Vím, že jsem psychopat. Mám přezdívky. Dračice, mumie, nalomený anděl, spící pana. Moji trapiči jsou nemilosrdní. Jsem zrůdný člen stáda a černá ovce rodiny. Nemám přítele, nikdy mít nebudu. Upadám v zoufalství a výsledek. Útěky ze školy, z domova, ze života. Ale Olgo, ty nejseš moc zvyklá zdravit lidi, co? Psychiatrická léčebna není určena pro odpočinek, je to nemocnice. Hebnarová si fakt nechutná. Pořád mlčíš. Vidíme, jak se oblíkáš, pořád nosíš kalhoty. Celá umaštěná smrdíš olejem. Terapie není krátkodobá záležitost. A čum? Na sebevraždu musíš mít pevnou vůli, holčičko. Toto je můj rozsudek. Já, Olga Hebnarová, oběť vaší bestiality. Odsuzuji vás k trestu smrti přejetím a prohlašuji, že za můj život je x lidí málo. Děkuji. V Praze 1973. Olga Hebnarová. Proboha ženská, co jste to udělala? Vám se lahly brzdy nebo co? Vy jste za volantem usnula? Ne. Udělala jsem to schválně.